Tady tahle úloha je trochu chyták. Uvažujeme formuly pro každé x a pro každé y platí, že x krát y se rovná z implikuje x se rovná z nebo y se rovná z. Předpokládejme, že x, y a z jsou proměnné, které interpretujeme jako přirozená čísla, včetně nuly. Symbol hvězdička interpretujeme jako standardní násobení přirozených čísel. Vyberte správné tvrzení. Takže jedno z těchto tvrzení má být pravdivé. Nejlepší asi je ta tvrzení postupně procházet a vylučovat je. Takže formule není pravdivá pro žádnou hodnotu z. Dokážeme najít nějakou hodnotu z, pro které tato věc bude platit. To znamená pro nějaké pevně zvolené z. Víme, že to z, když ji dostaneme jako součin dvou čísel, tak jedno z těch čísel musí být rovno z. Tak třeba 0. Teď to máme včetně nuly. Takže taková i trochu nápověda. No, tak abych dostal nulu, a to musí být přirozená čísla, tak to musí být 0 krát něco, buď to 0 krát 0, nebo 0 krát nějaké přirozené číslo. Takže toto tvrzení, že formule není pravdivá, to je jako ne, to má být jako křížek. Možná čárku udělám. To je jako ne, protože jedno jsme našli. Formule je pravdivá právě pro dvě hodnoty z. Je to možný? No, kromě z by si člověk vzpomněl třeba na jedničku. A když chci dostat jedničku jako součin dvou čísel, tak obě z těch čísel musí být jednička. Jinak krát jedna, jinak to nejde. Takže pro dvě hodnoty to být pravdivý může. Co třeba pro nějaký další, pro dvojku. Nebo může to být záporná číslo? Ne. Minus jednička teda ne. Dvojka. Dvojku můžu dostat jako 1 krát 2 a nijak jinak. Takže pro dvojku to platí taky. Takže už mám 3, čili 0, 1, 2. Právě pro dvě hodnoty to není pravda. To minimálně pro 3. Formule je pravdivá pro všechny hodnoty z. Takže dokážu vymyslet nějaký z, který to neplatí, tak třeba 9. 9 můžu dostat jako 3 krát 3. 3 krát 3 je 9, to by mělo implikovat, že buď to 3 je 9, nebo 3 je 9, což není pravda, takže to také není. Formule je pravdivá pro více než dvě hodnoty z, no, to už víme, ale takových hodnot je jen konečně mnoho. Takže je jich jenom konečně mnoho. No, když mám dostat nějaké číslo jako součin dvou čísel, tak tady si člověk musí uvědomit, že existuje něco jako prvočísla. Se vás už napíná tímhle asi hodně dlouho, takže už to musím prozradit. Prvočísla. Prvočíslo je takový číslo, který je dělitelný jenom jedničkou a samo sebou. Čili pokud má být napsáno jako součin, tak to musí být součin jedničky a sama sebe. Takže prvočísel je nekonečně mnoho a ono to platí pro prvočísla. A pro nulu a pro jedničku, podle toho, jestli chcete jedničku pušet jako prvočíslo nebo ne. Takže ani toto není pravdivý a správně je toto tvrzení. Prvočísel, pro ně to platí, je nekonečně mnoho, ale taky je nekonečně mnoho čísel, které nejsou prvočísla a pro ně to neplatí.